Vítejte u dalšího dílu Bez brzdy. Já se dneska nebudu ani moc věnovat prezidentské volbě a věcem, které s tím souvisí, i když docela by si to jako zasloužilo, jo? Protože Petr Pavel dneska řekl, že Čína je nepřátelský stát, což je super. V kontextu s telefonátem tchajvanské prezidentky si dovedu představit, co to udělal s Jaroslavem Tvrdíkem, že jo, a Martinem Nejedlým a Vratislavem Minářem, který jako za souhlasu Miloše Zemana, že jo, otevřeně kšeftovali jeho zahraničně politický vliv, jo, v Číně. Myslím si, že se dostanou k velkým prachům. No, ty Číni se na ně vyprdli, vyma toho, že tady teď vlastní slávy, tak si myslím, že začal jako finish závodu o to, komu střelejí slávy, jo. Tak jako ty Číňani si to můžou střelit, komu chtějí, akorát ten závod je o tom, aby tam zůstal Jaroslav Tvrdík, který v tom Holportu s tou Čínou samozřejmě jel s Nejedlým a Minářem za souhlasu Zemana, a Pavel jim do toho teď hodil vidle. Já bych řekl, že ty Číňani budou trochu mstiví, jo. Že budou mít pocit, že jako jsou podvedený a tak, že oni jako nechápou, že prezident tady je nějak volený, oni to berou jako po jejich, že jo. Tak tomu se věnovat úplně nechci. Chci se věnovat něčemu jinému. Jako neuvěřitelná věc, která se jmenuje litium, jo. A mohla bych ho vidět, pamatujete si na tu postavu té paní z filmu Kulový blesk, a mohla bych ji vidět, tu půdičku, a mohla bych ho vidět, ten sklep, mohl bych vidět to litium. Litium je jako neuvěřitelná věc. V roce 2017 se zjistilo, že Jiří Havlíček, což byl tehdy ministr průmyslu za socany, podepsal nějakou smlouvu s EMH, což byla, nebo s jejich českou vodnoží, která se mi se jmenovala Geomet, a EMH byla australská firma o právu těžby nebo nějakých průzkumných prací související s těžbou lithia někde pod Cínovcem. Jo. Babiš jako podle osvědčeného mustru, který znal z roku 2013, jo, kdy prostě vysvětlil, že všitky kradnou a on nekradně a všude je korupce a on to vymetě a české Palermo skončí, lebo přijde Babiš, ne? Tak a lidi tomu uvěřili, protože si mysleli, že všechno bude v pořádku, když zmizí korupce, tak jako prostě tomu uvěřili, takhle to je, lidi jsou spravedliví v zásadě, myslí si, že ty zlořády byly udělaný korupčníkama a tak, a že Babiš krás nemusí, panče bohatý, a ty zlořády vymete, no, tak se úplně nepovedlo, ale úplně osvědčený mustr, kdy prostě beze mě to tady bude blbý, protože je tady litium v hodnotě, já nevím, co to říkal, tehdy 2 biliony korun, 2000 miliard korun, a tadyhle Havlíček z ČSSD podepsal smlouvu, že to ukradnou Australani a odvezou si do Austrálie 2 biliony a já, Babiš, zařídím to, že 2 biliony nebudou v Austrálii a u nás doma. Takhle mohl bych je vidět, jako nikdo od té doby nekop, žádný litium nikdo neviděl. A teď, jako co se s tím dělo, jo? Australani, ty na to koukali jak péro z gauče, že jo, ty jako nevěděli, o co jde, protože věděli, jako, že to není tak jednoduchý, ale tak stali se součástí volební kampaně, to i v Austrálii mají, a chtěli z toho ven, že jo. Tak kdo by asi chtěl být vláčený českým tiskem a podezřívaný z toho, že dělá nějaký šméčka, že ukrad českému státu 2 biliony. Takhle, když jste soukromá osoba, vemete 2 biliony a budete žít v Kalifornii a koupíte si barák Malibu, jak vám to může být jedno, ale když jste veřejně obchodovaná firma, což to EMH je, no tak tyhle ty reputační problémy, ty jsou blbý, že jo, to jako nechcete, že jo, ty jsou jako blbý. No tak celkem rádi souhlasili s odprodejem té české odbočky té firmy Geomet ČEZu, teda českému státu, dá se říct, jo, protože Babiš nařídil hned po vyhraných volbách kvůli tomu litiu, jo, ať teda ČEZ, který je ovládaný státem, koupí od Australanů tu firmu. Za kolik to koupil, to nevím, a je to jako celkem jedno, jsou to nějaký stovky milionů samozřejmě. A to už proběhlo tiskem, jo, možná to bylo 800 milionů, nevím, fakt to nevím, a to už prostě proběhlo tiskem. V tom problém není. ČEZ koupil prostě zase jednou firmu, jo. Pamatujete si, jak ČEZ kupoval firmy na Balkáně, že jo, a v Albánii a v Rumunsku a za prapodivných okolností, že jo, to bylo v éře Martina Romana, který tam dělal generálního ředitele, tak kupovali na Balkáně prostě energetické firmy. Vyprávěli se hrůzostrašné věci o tom, kolik kde peněz v daňových rájích jako skončilo někde
někde ulitejch a jaký je Martin Roman je miliardář a jak mu to spravuje jistý pan Veverka, já nevím, takovýhle prostě věci. Nikdy se v zásadě nic jako nepotvrdilo, jenom ta zahraniční expanze ČEZu skončila blbě, ČEZ to nakonec odprodal všechno se ztrátama a na to se zapomnělo. Od té doby ČEZ nikdy nic moc nekupoval. Výjima solárních elektráren, a to byly taky, že jo, historky o tom, jak kupuje ČEZ předražený solární elektrárny a provize z toho končí v kapsách nějakých lobbystů. Pamatujete si na kauzu Martina Šenara, to je snad současný partner nebo předchozí, nevím. Ani Geislerový s ním má mít snad syna, ten to prodal za miliardy. A že prej na tom profitovali lobbysti typu Ivo Rittig a podobně. Takovýhle historky se vyprávěly. A nebo že to bylo celou dobu koordinovaný s ČEZem a že vlastně koupě firem ČEZem byla jako vždycky vymyšlená tak, aby ČEZ v účetnictví měl nákup akcí, které byly jako nadhodnocený, jo, vlastně klasický trik, kdy z investičního fondu, pamatujete si na ty privatizace, se koupí akcie, které v účetnictví vypadají, že mají hodnotu miliardu, akorát oni hodnotu miliardu nemají, ale na to se přijde až později, jo, takhle. Tak úplně stejnou věc udělal ČEZ teďkon s tou firmou Geomet. A já jsem si říkal, no tak to už snad nebude takhle jako za dob Martina Romana, že jo, a tak, nebo za dob nákupu těch solárních elektráren, ale vypadá to, že bylo, jo, že to byla normálně jako český tunílek, protože časopis Neovlivní, který vede Sabina Slonková, a tu fakt jako těžko můžete podezřívat z toho, že si věci vymýšlí a že nezná pravidla novinářský profese, zná, asi se vám jako její práce musí úplně líbit, zvlášť některým politikům, ale prostě to umí, jo, takhle to je. Tak přišel s tím, že v účetních knihách ty australské firmy, normálně výročních zprávách, které dávají na burzu, a nevím, někde v Londýně a tak, nebo ve Frankfurtu, je napsáno, že v souvislosti se vstupem ČEZu do té firmy Geomet, kterou oni tehdy vlastnili, zaplatili 300 milionů. To je hrozně vtipný, jo. Tak Australani zaplatili 300 milionů za poradce, který jim jako radil s tím, jak ČEZ má koupit jejich firmu, jo. To nedává žádnou logiku, jo. To je úplně nesmysl. Tak ČEZ přišel s tím, že chce koupit jejich firmu. A oni zaplatili 300 mega, což je 15 milionů dolarů. Jako za svý poradce, který jim jako nějak poradili, proč to ten ČEZ chce. To je samozřejmě volovina, protože ten Geomet nebo ta MH, ty australanci nemohli mít jako takovýhle zájem, proč by platili 15 milionů dolarů poradcům, když zájemce byl potenciálně jenom jeden, že jo. No tak to se dělá tak, že ten zájemce projeví zájem o tu firmu. Udělá se takzvaný due diligence, DDčko. Due diligence je proces, kdy se kontrolují právní a účetní náležitosti té firmy, jestli tam je všechno v pořádku, jestli účetnictví firmy věrně zobrazuje stav majetku a závazku firmy. A když tato prověrka dopadne úspěšně, no tak se podepíše kupní smlouva, na tom není nic, co by se nedalo pochopit, zvlášť když zájemce jenom jeden, jo. Nebylo víc zájemců o tu firmu, byl jenom jeden a od začátku se jmenoval ČEZ, jo. A k čemu teda potřebovalo EMH za 15 milionů poradce mi uniká, jo. 15 milionů dolarů, jo, kdyby to bylo 15 milionů korun, tak dobře, 15 milionů dolarů. Samozřejmě, že to podezření je jako úplně logický, jo. Politici, kteří prostě přišli do ČEZu, anebo přímo zatím EMH, ale pravděpodobně do ČEZu, řekli, hele, my z toho chceme prachy, jo. Z toho prodeje. Tohle je jedna z velkých dealů, který se prostě musí udělat. My z toho chceme prachy. A ty prachy je blbý už teď vytáhnout z ČEZu, jo. Takže, milej ČEZe, řekněte jim, že faktura za poradenství, jako za to zprostředkování, přijde přímo jim, těm Australanům. ČEZu to vidět nebude, takže buďte v klidu. A my si od nich vybereme tu provizi 300 mega, jo. A 15 milionů dolarů. A ČEZ to nejede, což je pravda. Akorát, když to teď ty Australané otevřeně řekli, jo, tak je otázka, jestli ta cena za tu firmu nemohla být jako o 300 milionů menší, jo. Chápete? Protože to podezření, že těch 300 mega nakonec skončilo ne u poradců, opravdu jejich poradců toho
toho EMH, těch Australanů, ale u českých politiků nebo nějakých jejich lobbystů nebo kasiček. Víte, co je kasička politika? No to je firma, která fakturuje provize z různých státních šeftů a skovává si je u sebe. Jo? A ten politik ví, že je má a skončí ve funkci skovaný u nich. Jo? To jsou kasičky. Tak je možný, že to zůstalo v takovýhle nějaký kasičce. Já bych se teda vůbec nedivil. A to je teda zajímavý, jako Babišovo kasička to může být těžko, ten se na 300 mega může jako vyprdnout, jo. Mě by zajímalo, či je to kasička, a už vůbec nevěřím, že Austrálii opravdu dobrovolně zaplatili 15 milionů dolarů za poradce, když tam byl jenom jeden jediný zájemce a žádný jiný být jako nemohl. No, tak. Tu mám asi zase spoustu kamarádů, že jo, jasný. Moji kolegové mi říkají, že prý nemám tolik mluvit o politice. Jo. A já s nima jako souhlasím, protože přiznejme si, že to je trochu jako kecání. Jo. Je to vlastně takový hatla patla pořád dokola, jo. Jestli ten je dobrý a ten je špatný a tak. Zajímavý u té politiky je, že s naprostou většinou těch politiků musíte jít ve všem po povrchu. Ono je to hrozně snadný. Ve všem po povrchu, když se zeptáte na schodek státního rozpočtu, tak musíte jít po tom základním povrchu, který vám jako, nebo dostanete z nich maximálně to, jestli jako se mají snížit výdaje, nebo trochu zvednou daně a tak, ale když jde to do větší hloubky, tak v tom začnou úplně všichni tápat. Jo. Což mě přivádí teda k myšlence, že ty politici jako obvykle opravdu nejsou moc jako vzdělaný lidi, jo, nebo nemají přehled. Jo. Tak to jste viděli u Babiše, se ho ptali, co napsal Jaroslav Vašek, tak neví. Pak tam poplet ty planety, že měsíc je planeta, tak pak říkal, že si to nějak neuvědomil, že je to dlouho, co už chodil do školy, nebo že byl ve stresu a že, to, že ho ten moderátor chtěl jako nachytat upřímně, ale jako, aniž bych chtěl být na Babiše nějak zvlášť vlídnej, jo. Tak já opravdu už 7 let, jo, 7 let, v podstatě každý den mluvím s těma politikama v televizi. Už to je vlastně jedna celá generace politiků, který se u mě vystřídali, jo. Tak já nevím, ministru vnitra u mě byl Vít Rakušan a pan Chovanec se jmenoval a předtím nějaký jiný. A já už si pamatuju Karlu Šlechtovou a Kateřinu Dostálovou a Ivana Bartoši. A to je jenom ministerstvo pro místní rozvoj. To jsou prostě takovýhle lidi. A málo který z nich má nějaký přehled, jo, jako věc, kterou se nemusí naučit. Většina je trochu v panice, jo. Oni přijdou do televize na rozhovor a furt chtějí ty jejich asistenti témata, jo. Já vždycky říkám, prosím vás, jaký témata, jo. Jako je to aktuality, to, co se teď jako děje, že jo, tak jaký chcete jako témata. Oni mají paniku, že se prostě, že nachytáte, jo. Že zjistíte, že nic nevědí, ani by se to museli předem naučit, jo. To je jako, já nevím, budete se připravovat na maturitu z matematiky a neumíte odčítat, jo, a bojíte se, že na to někdo přijde. No, předpokládá se, že k té maturitě byste nedošli, když byste neuměli odčítat, jo, akorát u politiku se opravdu stává to, že se tam objeví lidi, kteří nic jako nevědí, jo, a to nedoženete za půl roku, jo, to nedočtete všechno, co jste měl vědět, jo, tak. Tak dobrý, tak to je jako mírná skepse k těm politikům, protože opravdu úroveň jako těch debat je po povrchu. A já se jako nedivím vám ani kolegům, že to jako nechtějí úplně poslouchat. Tak teď ty věcný témata, který bych se chtěl zmínit. První, manželství pro všechny. No, to je jako ne politický, ale ty politici by o tom něco měli vědět. Manželství pro všechny. Jasně, že jo. Úplně bez debaty. Jasně, že jo. Ta debata o tom, nebo nějaký zdůvodňování, že manželství je posvátný svazek muže a ženy za účelem plození dětí a založení rodiny a tak dále, což stejnopohlavní páry nesplňujou, jo? Že to je svazek muže a ženy. Takže stejnopohlavní páry mají mít nějaký jako jiný druh svazku, jo? Jiný druh svazku, který jim dá nějaký práva, ale nebude to jako manželství, protože na manželství se jako nesahá, nebo že to je posvátná kráva, jo? Jako svazek muže a ženy. Já si myslím, že to je blbost, že manželství prostupuje tím právním řádem jako do detailu, jo? Na co mám nárok, na informace, majetek, vztahy k dětem a tak dále, prostupuje jako celým českým právním řádem. A představa, že jako udělám nějaký jako jiný manželství, jako registrovaný partnerství na druhou a všechny zákony opravím tak, aby jako dávali stejný práva
těm registrovaným partnerům jako manželům je blbost, to se prostě nezvládne. To znamená, že ty lidi budou mít prostě jiný práva, menší práva, než mají manželé, což k čemu už není žádný důvod, jo. Sexuální orientaci si člověk nevybírá, ta je mu prostě dána a může se snažit to změnit, ale prostě to nejde, to se přeci ví, jo. Všechny pokusy o léčbu homosexuality kdysi a takovýhle, to prostě moderní medicína zavrhla, protože to prostě nemůže nikdy fungovat, tečka. A pokud si to nemůžete vybrat, tak jako s tím nic neuděláte, je vám to dáno, jste prostě člověk a navíc v dnešní době termín jako nebo význam informace, že je někdo gay nebo lesbička, to je úplná nula, že jo? K čemu to potřebujete vědět? Já nevím. No, k čemu byste to potřebovali vědět? Pro mě, pokud mi někdo říká, že je někdo gay, nebo někdo o někom říká, že je někdo gay, tak na to krčím ramenama, protože pro mě to význam má úplnou nulu. Jo, úplně nulová hodnota. Nevím, tak jako když vám někdo řekne, jaký má kdo auto, no, tak má Kia, nebo Škoda, nebo no a co. To je nulový význam informace. Nulový význam pro mě. A úplně stejně má nulový význam informace, že někdo gay. A teď ten hlavní důvod, proč má být to manželství soustavy dětem. Jo. Dnešní medicína a věda nebo infrastruktura zdravotnická, jo, umožňuje naprosto jednoduše obejít zákaz adopcí homosexuálními páry. Jo. Naprosto jednoduše to umožňuje obejít. Ty homosexuální páry si samozřejmě můžou pořídit děti velmi jednoduše. Existují kliniky asistované reprodukce a podobné zařízení, kde prostě dvě lesbičky se rozhodnou mít děti a jedna z nich tam dojde s partnerem, o kterým řekne, že její partner a prostě na té klinice asistované reprodukce je oplodněna, dítě porodí, je matka do rodného listu toho děcka se otec nevyplní a je to hotový. Jo. To je příklad. U homosexuálních párů je to úplně stejný. Jo. Prostě je to úplně stejný případ, kdy ten chlapík, který tam přijde s partnerkou, zalže, že její partnerem, ona jim porodí děcko a pak je vychovávají a je tam uveden jako otec samozřejmě v tom rodném listě. A tady je ten problém. Jo. Třeba si představte ten případ dvou lesbiček, kteří si takhle pořídili děcko, přičemž otec není uveden. Od začátku bylo v plánu, že to děcko budou vychovávat spolu, což taky dělali. A dejme tomu, že dítěti je 9 roku a ta maminka, která je uvedená v rodném listě, zemře. Jo. Ta druhá žena, která je rodičem a celou dobu to děcko vychovává společně s tou biologickou matkou, a vypěstuje si k němu hluboký vztah a cítí se jako rodič, jo. Tak k němu nemá vůbec žádný právo. To dítě půjde do dětského domova. Tam prostě bude a ona ho nebude moc smět formálně ani navštívit, i když jí říkal ten syn nebo dcera celou dobu mámu. Jo. S tím se nedá nic dělat a tohle ten důvod stačí. To je tenhle ten důvod stačí, proč má být manželství pro všechny, jo. Protože upřímně, víte, proč nesnáším trest smrti? Protože se s tím nedá nic dělat. Jo. Jeden jediný případ justičního omylu a je ztracen lidský život nesmyslně. Takových případů po světě, v České republice je celá řada, kdy nějaký testy DNA a takovýhle věci pak ukážou, že ten zločin se stal jinak. To se může stát. A tenhle ten důvod prostě stačí. A práva k dětem v případě úmrtí jednoho z partnerů, a těch důvodů můžeme najít víc pro manželství pro všechny, mi úplně stačí proto, aby byl pro manželství pro všechny.